Staví. Pokrok? Kdo? By měl přinést změny. S tímhle strojem já můžu všecko. Ale vše zůstává při starém. Zatracený krám, jenom to zdržuje. A jen to tam rychle hoďte. Jo. Dáme si pak znovu. Jasně. Vladimír Menšík. Rodina i dílka u počítače. Ve filmové klasice. Vy jste obyčejnej fůr. Mají tam šenský. Budeme svědky dramatu. Vy jste všichni stejný sviňáci. Mladé víno. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.